Co je, Michale, ty nejdeš cvičit? No slyšíš mě, dělej, vstávej. Co mi šáš, kurva? Co si to dovoluješ? Komu tykáš? A co bych na tebe nešel, když se neumíš chovat? Okamžitě běž cvičit! Smrdě, vole. Co autority jsou naprosto cizí. Dík Vítka, že jako teďka píče. Asi se nebudeme milovat. Co tady blbnete? Třeba bychom se přijeli do školy Pohrobci diktatory učili mě zpívat. Tady mě máte, jsem jenom váš. Krví si připijeme na kuráž. Co je to štěstí, neznám ten pocit. Možná ho najdu, až budu zase močit. Tyhle komnaty mi nedali klíč. Cukr neměli, dali mi bič. Ale poslouchej. Jak z toho bude mít můj kluk průšvih, tak ti přísám Bohu podříznu tvýho syna jako pacinče.